Vás Přátelé, pokračování s traktůrkem. Já už doufám, že se nám povede nastartovat. Tohle to je vlastně třetí díl a já se jakoby nechci úplně opakovat. Každopádně story s tímhletím dvoukomorovým karburátorem, já už to prostě vzdávám, já už ho nebudu dál ladit, už na to prostě kašlu. Nic horšího na seštelování než dvoukomorový karburátor prostě neznám. Někdo jste mi i psal, že by bylo jednodušší si sehnat nebo pořídit jednokomorový karburátor. Samozřejmě je to dobrý nápad a shodou okolností já jsem jeden jednokomorový karburátor našel. Několikrát jsem ho protáhnul ultrazvukem, byl tam myslím třikrát. Takhle, nebudu lhát, já jsem ho nenašel, já o něm vím, já ho mám doma snad 20 let. A jo, já jsem ho kdysi ukradl, ano, ale už je to prostě promlčený a já vám to, když tady budu vyprávět, to story s tím karburátorem. Každopádně, jednokomorový karburátor na sání, na dvoukomorový karburátor, samozřejmě ho tam nedostanu. Teď se určitě naskýtá otázka, proč nevyměním sání, celý sání na jednokomorový karburátor, ano. To je samozřejmě nejjednodušší řešení, nicméně já to sání nemám, respektive mám, ale tyhle ty příruby jsou otočený vlastně zrcadlově. Takže nejsou z tohohle toho motoru, nevím z jakého motoru to je prostě úplně jedno. Můžete si říkat, proč ho prostě nekoupím? No, protože to prostě není úplně tak jednoduchý, na stromech to prostě neroste a... Já tyhle ty motory prostě neznám, jo, nebudu lhát, já tyhle ty motory prostě úplně neznám, nevím, co, na co prostě patří, jo, bohužel tak to je, takže i když to vidím třeba někde na inzerci, to sání, já nevím, jestli je to konkrétně to ono, konkrétně na ten daný motor, jo, takže než abych to slepě koupil, protože ty prodejci třeba i nepíšou, je to z tohohle motoru, jo, to je takový, třeba tady mám sání, to je myslím ze stovky, jo, ono se jeví, jo, ale hele, jo, zrcadlově otočený na jednokomorový karburátor. Každopádně řešit to nebudu, ale než dejme tomu seženu sání na jednokomorový karburátor, já to chci vyzkoušet. Chci ten karburátor vyzkoušet, chci to prostě zkusit. A nebyl bych to já, abych to nevymyslel nějak jinak. A když se nám takhle ten spodní plech, tu misku toho dvoukomorového karburátoru, tak... Tak jsem v tomto místě, je vlastně ta druhá klapka, která se otevírá podtlakově. Ta hlavní klapka je vlastně tady. No, co z toho plyne? Plyne z toho to, že já jsem, přátelé, vyrobil přírubu. Prostě jsem vytvořil takovouhle redukci. Nevím, z jakého je to materiálu, nevím, jak se mu říká, já jsem to věděl. Není to nějaký novodur nebo něco podobného. Je to příruba, hele, může se to jevit komicky. Já když jsem to vyráběl, já jsem se úplně vzpomněl na tvrdýho Boba. Říkám, ty vole, snad nebudu už jako tvrdý Bob. Na druhou stranu, ten traktůrek je prostě koníček. Takže takhle přes tepelný těsnění. A takhle krásně, jak se mi to tam chytlo. Takhle krásně, tam bude ta jednokomora. Jestli to bude fungovat nebo nebude, to se určitě dozvíme za chvilku ve videu. Na druhou stranu, pokud by to samozřejmě fungovalo, nebudu vůbec řešit nějaký jiný sání. Jo? Je to traktůrek, je to koníček. A to, co já prostě řeším, vyrábím si příruby. Hele, to je to, co mě baví. Každopádně, tohle určitě nevydrží nějakou velkou teplotu. Jo? Nevím, jak moc se to hraje, to sání určitě se hřát bude, takže je to spíš opravdu jenom takový pokus, jestli to bude fungovat. Pokud to fungovat bude, a mně by se nepovedlo sehnat sání, který asi bych možná už ani nescháněl, tak bych to nechal vyrobit, nebo bych to prostě vyrobil z hliníkové desky, z nějaký pětky prostě materiálu. Jo? Tahle ta příruba, taková prostě redukce, hotovo. Vyzkoušíme. Prostě uvidíme. No, já to budu montovat a budu vám vyprávět to story s tím karburátorem, jak jsem ho vlastně ukradl. Já jsem sám na ten výsledek hrozně zvědavej, ale teď k tomu karburátoru, jo, jak jsem k němu vlastně přišel. Tak když jsem malý, mě bylo třeba 11 nebo 12 let, tak rodiče koupili prostě chalupu, jako vesnici na Kolínsku, zapadlá vesnička a tam byla na konci té vesnice byla taková polňačka a tam bylo opuštěný stavení, ale doslova prostě opuštěný, zarostlá zahrada, brutálně zarostlá. Ten jeden soused říkal, že ten, kdo to vlastnil, že to byl nějaký chlapík, ale který snad jakoby v osmdesátkách někam emigroval. Snažil do Rakouska utek nebo co, ale
Já jsem pak v té době už potom měl prostě Čízu 473, moji první jakoby velkou motorku. A v té chatě... tak tam vlastně, nebo chatě v tom stavení, v té chalupě, tak tam byla jakoby o stěnu opřená celá prostě kejvanda. A já jsem, když jsem potřeboval prostě nějaký díly, tak já jsem si tam prostě vlez, jako tam nebylo ani vidět, jo, brutální křoviny. A fakt tam skoro ani nešlo prostě vejít, jo. A já když jsem něco potřeboval, tak prostě mě praskla třeba žárovka, tak já jsem si ji vymontoval ze svý kejvandy. A prostě jsem si ji vyměnil. Měl jsem víčko nádrže, který byl takový prostě vorezlý, tak jsem tam došel a vyměnil jsem ty víčka nádrže. Jednou mě přestal troubit klaxon, pak jsem tam prostě vešel a vyměnil jsem si ten klaxon. No, ale za tou chalupou byly opřený, potom, což nebylo jako vůbec vidět, byly opřený dva ještě takový jakoby vraky kejvaček, jo. Ale byla tam taková jakoby velká kůlna, tak pro tři auta, řekněme. A v té kůlně, nebo ta kůlna, přes tu byl velký řetěz, jo, s velkým vysacím zámkem. A na parapetu byl právě tenhle ten karburátor. Tak já jsem si ho prostě vzal. Ale hrozně mě vrtalo hlavou, proč někdo, když to opustil, stát se může samozřejmě cokoliv, tak proč nechá motorky venku? A co bylo v té kůlně zamčený? Jako, jo, to mě do dneška... Do dneška, když se na to vzpomenu, tak mě to do dneška prostě vrtá hlavou, co v té kůlně mohlo být. No, karburátor tam je, je to, nebo vypadá to tak, jak to vypadá, ale je tam, je to takový pokus, tohle to je prototyp, ještě samozřejmě palivový vedení, jo, musím to udělat pak nějak jinak. To je otázka, jestli to nastartuje nebo ne, pokud jo, tak můžu začít řešit vlastně detaily. Takhle myslím si tič, jakoby vyplej. Takhle se myslím dává sytič, jo, než tam zapojím lanko. Doufám, že doufám, že všechno bude prostě fungovat, jo. Plovák, víčko, baterka, jdeme startovat. Přátelé, jdeme startovat. Držte mi palce, ať nastartuje. Hele, já jsem se radši sem vzal hasičák, jo. Člověk nikdy neví. Jestli nenastartuje, já budu fakt smutrej, ale protože jsem tomu věnoval jako úsilí, jo. Hele, pumpa dává, v karburátoru je benzín. Všechno by mělo fungovat, tak mi držte palce. Doufám, že ten cítič, že jako dobře ho, podle mě takhle vyplej, takhle by měl být zaplej. Doufám, že to všechno klapne, jdeme na to. Přátelé, to je bomba! Ono to bude fungovat! Já mám radost, já jsem jak malý dítě. Syčí to, jo, slyšeli jste to, ono to tam někde syčí. Nepřidám plyn, prostě ten cítič, wow! Provizorní vzduchový filtr. Ještě to zkusíme jednou. Tady s tím udusím. Vo, to chce ten filtr. Řáda, vo, to bude dobrý.
Tak co si o tom myslíte? Ten první test, jako chytlo to? Myslím, že proběhnul dobře. Se sytičem, no. Bez sytiče, takhle je to myslím bez sytiče, takhle se dá sytič, to by mělo být jako v pořádku. Ale to syčení, no, to mě tam štvalo. Je pravda, nebo já to tam slyšel, no, že tohleto by mělo víc vlastně do filtru. A tady mám pocit, na to jsem asi zapomněl, by měla být taková ta trubička, pak hadička a má to víc sem jako podtlaková regulace. Ale je pravda, že to jsem neměl teda zapojený ani s tou dvoukom, ani jako u té dvoukomory a normálně to s tím teda fungovalo, no, tak mě to vrtá hlavou. Je pravda, že bych to mohl zkusit zaslepit, jo, že třeba to syčení jsem slyšel odsud. To mě nenapadlo. Jo, přátelé, to ještě budu muset vyzkoušet, no. Jako to je otázka, no, já kdybych sehnal fakt originál karburátor 12.2, nebo vlastně 12.3, jedno komora, plus to sání, tak bych to samozřejmě pořídil, protože ten karburátor z té stovky, ono to s tím asi bude chudý, ale zase je to traktůrek, jo, není to auto, že jo, takže to úplně nemusím do detailu řešit a hlavně je to koníček, jo, jak jsem už milionkrát říkal, proto je ten důvod, jo, proč se s tím takhle dělám, jak se s tím dělám. No ale jo, fakt jako, co si o to myslíte? No napište mi, budu jenom rád. Já vám zatím děkuju za pozornost, traktůrek necháme traktůrkem, no a jestli někdo máte nějaký nápad, tak jsem s ním. Mějte se hezky, díky a ahoj.